To nic neříkám, jo? Teď jsem říkal. No. Tak pojď, tak budeme to když máš tolik řečí, pojď, já ti to budu dávat toho známku a hotovo. Když ti to nestačí opravdu říkat, tak budeme pokračovat nějak jinak. Pojď! Když tomu tolik rozumíš, že se můžeš ještě u toho bavit, tak klidně tady povídej, co to je, z čeho se to skládá, proč to tam je, jak to působí. Tohle jsou magnety, tohle je otáčivá část, rotor, tohle je napětí, tohle je to proud, tohle je ten směr toho a já si všechno toho vím. To je dost málo. Proč se to otáčí? Protože tam tohle napětí dochází proud. Žárovkou taky prochází proud a neotáčí. Prosím? Je tam zavedená závěť.